Takže přátelé, dneska tady máme další kauzu, která oblatila celý československý internet. Já jsem ji viděl na Twitteru, na Facebooku, na YouTube a dokonce i na Idnesu. A to už tak já něco jako značí. Tady je Kuběnka, aká jediný muž, který má na sebe tolik make-upu, že by ho nevzali ani dokonce do Barbie filmu. A na druhé straně je Sergej Barakuda, legendární, známý český rapper a majitel hlášky Sergej. Měli spolu pohlavní styk a vypadá to, že nejenom pohlavní. Zdá se, že ale spolu píchali, a to až tak moc že ho za to chce Sergej zažalovat. Celá situace je hodně vyhrocená a zatím to vypadá jako další natela situace, kdy se akorát zatím oba dva nás zájem z něčeho jiného a internet se nad tím baví a tráví čas a čekáme na to, jak to celý dopadne. Víc máte všechno ve videu, já se na to celkem těším a jak to dopadne a uvidíme, jaký bude update v dalších dnech. See Kerry? Ne, Kerry dáme zítra. Teďko nás čekají ty vole gejové, Anály a Sergej. To bude, to bude sranda ty vole. Jest, připravte si anály, přesně tak. Takže tohleto, tohleto je to vyjádření. Uh, tohle je to vyjádření. A teďko uh, zeptám se, máte někdo, kde to začalo celý? Má tu někdo ten základ toho, kde se tohoto stalo? Discord? Ok, já to jsem, no. U vládě v podcastu. Jo, takhle. Povídej. A Začalo to úplně, úplně easy, prostě se to mezi těma dvouma stalo. tadaž to někde vykecal. Uh, Vláda z toho udělal reakci, a teď je celý to vlastně na Tadášovi, protože SRG se k tomu vyjádřil. Vyjádřil se k tomu vlastně až dneska, po několika dnech. Tak se k tomu vyjádřil a chce na Tadáše podat žalobu. Jo, a kde, kde, kde se tomu vláda vyjádřil a na kterém kanále? <laughs> jako fakt šílený, bá, blázený, jakoby. A teď jsem se chtěl něco do tohle, jen tak uh, hodně v neznámých okruzích se tak budeme bavit. Slyšeli jste o tom reperovi, co dala toho influencera? Trošku, <laughs> že... jo, jo, jo. Jim. Co? Mm -hmm. Kamo. Kámo, a dost, jako, a řekl mi to třeba pět lidí, Klo jako nezávisle na kamo, sobě. Kámo, prostě děj se, já to jenom tak řeknu, jo. Z doslechů jsem se dozvěděl, <laughs> i od aktérů, že prostě nějaký tvrdý, aktér? Takže my se bavíme o českých lidech. Český, český, český Takže už jsem ne, doma. Má, ale já to to jméno, kámo. Ne ne, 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 kámo, kamo, ne, to bude zlé. Oni taky ví, jak jako mluvíš. takhle, já, já, kdyby ke mně přijel domů. Ale chcem svičovat, to. Kdyby přijel ke mně domů, tak já se ubráním v klidu, ale u vás nevím, ty vole. Až, ej, ej, ej on by si to obhájil. No dobře, ale prostě. Teď jsem chtěl říct to město, kámo, to bych byl To nesmíme říct, ale, ale prostě, slyšel jsem teď historku. No jako už dlouho a jako za mě. To byla jedna z nejkrutějších věcí, co jsem si Za celou dobu, co jsem na scéně, je to 10 let. Kamo, prostě nějaký rapper vylízal jednu influencerovi a vykouřil mu A kamo toho rappera znají všichni, co na tenhle podcast A možná i to influence kámo. A i to influencer. Možná víc. OK, dobře, v pořádku tvrdý český rap, na se se tak třeba dva, jo. Já se kávám pořád, říkám, kde je to drama, ty vole. <laughs> Jakože prostě dva chlapy spolu měli pohlavní styk. A možná že byl u nás v podcastu. <laughs> kámo, přestaň, okay. to, to já to chtěl slyšet. <laughs> já nevím, tak to napověz, ty to víš, ty jsi to říkal na tom streamu, vole. A jo, do píči. No jo. <laughs> <laughs> že to byl on, Vláďo, že to byl on. <laughs> A? Kdo to byl? Tak, to už tak jenom na pověst, ty jsi to, druhý, Druhý den, den mi kádr posílal video, je, někdo to, někdo to nahrál, dal to na YouTube a já říkám, tak nah, ano, to. by tě zas. Kdo že... Jak se tě může kámo to nahrát, ty vole? Jakoby v, jakém vesmíru se ti prostě podaří se podívat na dva chlapy, který si lížou prdel a říct si ty p*** natáčet. Chápeš jo, jakože... Já si úplně jako říkám, že i rozumím, jakoby věci se dějou, ale ty králo, tohle je fakt jako neuvěřitelný, jo. Když to je, já jsem měl tuhle debatu, debatu teď v gruhu. To nechci teď říkat jméno radši, Já jsem měl tuhle debatu teď v gruhu. A řešil se to tam? No přímo, jako s, jenom jsem mluvil s, s aktéry. Přímým Jako s mužským nebo mužským? to, to rovnou už řeknu. Bylo. To bylo. no. Ne, to už dořiš, tak to můžeme prostě jsem tady v tom momentu, jsem furt doufal, že to tak není. A kdo ti to potvrdil? Ten aktér, ty voleš tam bylo. Ale jaký Muž nebo mu muž? <laughs> prostě ten v lepší pozici teď. O. to ty Kdo? Ale jako, kdo je tady jako třeba za tebe z Koho tady ceníš? Kámo, hodně lidí, jakoby. A... Jo, takže to prostě vláďa líknul, uh, vláďa líknul to uh, na Hero Hero. Asi teda bych typnul. A to je celý, jo. No a teda, odkud teda přesně jakoby líkli ty aktéři? Takže vládě to líknul, tady až to prostě pr pr prozradil celý a pak se tomu vyjádřil Sergej, jo? Říkám to správně. Ano, ano, ano. Tady až, až, to akorát potvrdil. That's all. Jo, že teda vlastně prostě jakoby... asi mu někdo jako napsal, hele vládě o tom mluvil v podcastu a teda až to teda prostě jako by vytáhnul ven. Tak pojďme se asi teda radši podívat by na celou tu kauzu, jo? Tady v roce. Rapper Sergej Barak já reaguje na kauzu s influencerem Kubinku. podle něho je celé prostě na nesmysl a rozhodl se podat žalobu na influencera. Žalobu? Za co? Za uh, pomluvu a uráčku urážku na cti. Jakože mu vylízal anál. No to nevím, pro kobat ta urážka na cti, tady, ale tak, jakoby, jakoby, jo, vzame, na cti, jako by jo, no? No, v podstatě jo. OK. Kubinka tvrdí, že má za poměr a dokonce, má, dokonce na to má mít také několik světků. Někteří lidé si myslí, že se jedná pouze o způsob, jak si chce Kubinka vydělat. OK. Dobře, rozumím. A český internet řeší bizarní kauzu. Uh, ano, ano, ano. Kubinka někdy skrýval, že je homosexuál. Petr se naopak v dnesky chlubil spoustu žen, které mu neodolali. Petr se naštval. Ano, ano, ano. A to je všechno, jo. Podle Kubinky se celá situace měla odehrát u něj, v den, u něj v na bytě, v den, kdy měl koncert zpěvat Adam Mišík. <coughs> Ten se měl poté objevit na afterparty u Kubinky doma, kde mělo údajně mezi nimi dojít k poměru. Musel se se pro správně a jak tam je žádný Kubinka parazitovat nebude. Jestli ta nula bude vypouštět nějaký deepfake nebo sračky, tak ji nebude celý život stačit na to, aby platila pokuty. Podávám žalobu, a celá kauza jen kvůli tomu, že nastavu lidem dobrou tvář a jen protestu ze stejného města jako já. Ok, dobře. I když Barakuda nikdy nezdělil, že byl homosexuál, zprávě které poslala influencerce Simuně Tvardek. To je zase kdo. Jsou znepokojující. Je pravda, že hnu hodně k mysticizmu a ten bývá i hodně sexuální. Vyvolávám ženské duchy a ty potom jebu. Psala Barakuda ve zprávách na Instagramu. Celou kauzu navíc doplňuje věta z nové skladby. Začínám se cítit jako Freddie Mercury. Píča už mě nudí a se začnou píchat kluky. Ty král. Kámo, tohle bys normál, tohle bys nevymyslel. Tohle je to vyjádření, jo. Omlouvám se za odmlku. Musel jsem se poradit s právníkem, co a jak. Vypadá to, že bulvár má okurkovou sezónu. Tak jim to pěkně zpříjemníme. Co vy na to? Škoda, že napsali těm stovkám holkám, co jsem měl, vy si by jim řekli, co mám doopravdy rád. Ale vy fans to dávno víte. Na mě žádný kuběnka parazitovat ne... Ne, tak to je prostě klasika, že jo, může opíkat 200 ženských, ale jakmile opíkáš jednoho klapa, tak seš gay. Já ty to vnímá nějak, no? Bude. A jestli ta nula bude vypouštět nějaké deepfakey nebo jiné sračky, tak jí celý život nebude stačit na to, aby platila pokuty podávám žalobu a celá kauza je jenom kvůli toho, že nastavuju lidem dobrou tvář, jenom protože jsou ze stejného města jako já. Díky opravdovým, že drží se mnou, tahle situace ukázala hodně, vidíme se. Sergej! What the fuck, kámo? jakože, říká, že bych na českých sedě veškerý bizár, ty vole. Okej. Kvůli této informace se Kubinkovi a jeho kamarádce Denise Kouřílkové, Kouřílkové, a to bude asi den čas, že bych typnul, a zvýšil počet předplatitelů na jejich společném profilu kontroverzní. Zaplatilo se to 4,4 tisíce lidí, kámo. Neuvěřitelný. pozornost zaznamenal také Instagramový profil Barakudy, kde se celá kauza řeší, jasně. No stres, stávám a jdu na vyjádření, nechtěl jsem to dělat, protože to je ubohé. Kubinka se ale stojí za svým a k poměru prý opravdu došlo. Influencer ale neměl být tím, kdo měl o sexuální z zájem. A podle něho si totiž Peter vyhlídl slám a Kubinka se nechala svést, kam tam musel být tak vupilej ten týpek normálně. No, ale dobře. Přišel ke mně na byt, já jsem ho nechtěl nějak svádět lol. Týpek tam šel s tím, že mě chce a to dostal. Vyjádřil se ke kauze pro redakcianty youtuber. Informaci o jejich údajném poměru měli rozšířit lidé. V onen večer byli spolu s nimi na afterparty Lidi vidí, lidi mluví. Kristovinány. Kubinka byla na té akce oblečený jako žena, takže Barakuda byl pod vlivem. Ne. Jakože, jakože... Jako jako splat. Jako, no protože to by vysvětlovalo mnohé najednou, chápeš? V ten moment, jo. To jen tak nespleteš, ne? No jako... Jako asi úplně ne, no. jako... Maximálně jako, jako, že ta slíkneš tu ženskou, zjistíš, že má pár, že dobře, no. Nikdo to bude jako výzvu, chápeš? To no, jako... to je pravda, no. Achievement. Rady, rady má někde nahraný ty smazný stolíčka. Jo, tak to se dá s dovolením asi pučím, ty vole. Dámy a pánové, vítám vás po delší době s Tomášem zase opět. Ahoj, Tomáši. Výpečky. Se zelím. Když řeknu výpečky, se, to se zelím. Než začneme řešit to hlavní téma, což je Kubenka a Sergej B, tak bych chtěl jenom upozornit na jednu věc, že toto jo, nejsem já a přestaňte mě označovat. Zaš ty jste, kámo. Je, kolik lidí mi to poslal? Kámo, není to seš reálně ty. To nejsem já. má stejnou čepici. A, tají... rá... a stejnou bundu, kámo, to seš reálně ty. A má, on má i ledvinku, ne? No, asi jo. Kámo, to seš ty. Ta to nejsem je. já. Našel jsem svýho dvojníka, který krade, kámo, kámo. Nejdřív jsi byl sekuriták na koncertu Karli Rejtgenstern, vole, mania. a teď teď u Clarks na obchodě. Já prostě. jsem všude, kámo, Sešimu. a zároveň nikde. Ano. No dobře, dneska se pobavíme o, o zajímavém tématu, o věci, která se teďka řeší po Já se tady znovu pustím čelíče, jak máme veškeré info. ...týden v podstatě. A to je Sergej B., teda Kubenka, a co se stalo mm -hmm. uh, na bytě v Praze. Okay. Můžeme si o tom přečíst, co nám řeklo Extra. Strašně dobrý... Uh, Tadaš Kubinka je známý influencer, který se netají velkou láskou k ex extravaganci a mužům. To se ale nedá říct o raperovi, který se říká Sergej Barakuda, jenž byl doposud vždycky vidět po boku krásných žen. Na internetu nyní koluje společná fotografie obou mužů. To by nebylo nic zvláštního, kdyby se o nich začal mluvit s tím, že měli spolu poměr. To se ostatně rozbíralo i ve videu YouTubera vládě Videos. Ten nepotvrdil jména, ale... Proč se to tak strašně velký halo, že se dva lidi spolu užili večer. No, já mám člověk pocit, teda, že to je kvůli Sergejovi, ne? Já to chápu správně. Ch chápeš, jo? že to asi, asi tady bylo nějaký vyjádření od něj, že prostě ten týpek tady je píchážený, ty vole, prostě ze všech stran a pak tady najedou prostě vylíže ty vole kubinku, chápeš? Jo, že, že takhle, takhle, bych to řekl, že to nepřizná, no tak nějak, no prostě. Komentoval průběh oné noci, náznaky se i u Tykujeme, na děkou. TikToku celé řady influencerů. Dobře čtu, ne? Jo, zlepšuje se to, zlepšuje, zlepšuje se to. se, cvičil jsem doma. Redakce Extra kontaktovala přímo oba aktéry. Byla to opilecká noc, kdo by si takovou kočku, jako jsem já, nedal? Odpověděl Tadáš, který tak spekulace... Tadáš, já teda věřím tomu, že v době nebylo opilej, by ty vole radši se dal kdohokoliv jinýho teda, jo. Já teda nejsem teplej, ale třeba i, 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 i takhle. Ne, nejsem, nejsem jako teplej, takže to nemůže jako potvrdit, ale tohle to je fakt jako WTF, kámo, jo. Potvrdil. No. Dále ke své výpovědi dodal, že to u jedné noci i zůstane. Kubenkovi vadí, že je Sergej známý svým velkým počtem partnerů. Po tom, co jsem zjistil, že měl něco se 400 lidmi, co znám, se mi trošku přestal líbit chlapec, tvrdí influencer. Zatímco Tadeáš byl sdílný, you know, Sergej se k oné noci zatím uh, redakci extra nevyjádřil. Nedávno však vydal nový song, v jehož textu se objevuje i část, kde se mluví o lásce k mužům. Začínám se cítit jako Freddie Mercury. Koukneme se na ty všechny vyjádření, nebo spíš... Jako takhle, okay. ten podcast ještě nevyšel, když to natáčíme. Mm -hmm. uh, ten vyjde nějak v 7. Ale uh, díky Sugardany, která mi poslala teaser uh, z jejich Hero Hero, takže přibližně víme, co se tam bude říkat. Takže děkujeme Sugar Danny bohužel nemá Tomáš to tvoje tričko. jsem nevěděl jsem, si, nevěděl jsem, že ho dneska budu potřebovat. Já ty vole. Voláme se. Ale tak jdeme se na to kouknout. Kamo, prostě nějaký rapper. Když se kamo to, že se všichni začali na jednu kamarádě na té scéně, tý, ale na no, to je jedno. Influencer a vykouřil mu a kamo toho repera znají všichni, co na tenhle podcast A možná i to influencer. A i to influencer. A možná všichni, já byl u nás podcast. Kámo, co to je to já to Já nevím, tak to napověz, ty to víš, ty jsi to říkal na tom streamu, vole. Já se si jsou do fitka. My tam máme takový jedno fitkovostravek a vím, že do toho fitka, nebo nevěděl jsem to, ale už to vím, chodí jeden heterosexuální interpret. Prostě k, interpret. k kterým jsem si zašel to svoje, takzvaně. A poslouchej, já neříkám, že jsem nejslušnější člověk, ale pokud ti sakuju péro, tak tvoje povinnost je mě aspoň, aspoň pozdravit, když je ve fitku. Takže, přijdeme se Sislinou, já tam vole si tam jedu bombu na a najednou mi píše Silvie Kuncová. To není pravda. Kde se kámo, jakoby stalo to do toho standardem teda? To je etiketa. Jakože to je etiketa, že když někomu vykouříš peru a potkáš, tak musíš pozdravit? No to je jasný, ne. To, to, tak, vlastně jako tam vůbec nesouhlasím. a, a ty s nikoho zdravil nebo nezdravil? No já teda jsem jako dost často byl většinou tak vopilej jako s těma holkama, že se je pak jako blindsidoval hodně dlouho. Takhle, okay. No ale tak jako samozřejmě záleží, že jo, jako no. I ta etiketa říkal to plaček, rozumím, no. Pokud ti vylíže anal, tak je to etiketa. Je <laughs> yes, kámo, ty Koukej na schody. na ty schody. Etiketa A A ten heterosexuální interpret, co prostě si hrál vle s Fampulínem mojím a tak prostě. A teďka se nekoukám chvíli, kde je, ne? A píšu Silvě, ty vole, konec. A teďka ona viděla, kde je a že je furt na těch schodech, ale já to nějak nevnímal. A ty schody byly jakoby přední. Tam jako jde, jak chodíš po těch schodech. A ona, no, že velké schodů jsou dva volný pásy, že tam můžeme jít jako spolu. Já asi sádli jsme od sebe, jsme tu od sebe na každém jiném pásu. A já, OK, tenhle do telefonu. Dej, kam kam jdu, stoupnu se na ten pás, ohlínu se a volím. 10 cm vedle mě. On je trans, ne, on je divný. A já. A to jsou to tady ti vole ček. Hetero ty vole, interpreti a nejsou, není jeden vole, mám zkušenost minimálně ze třema, kteří vole, píšou texty o tom jak m... vole a já jsem top G a přitom vole, přitom jsou buď by nebo ale oni sami tvoří No tak ona je to jakoby velká otázka, že jo, protože jestli si ty vole píchal 400 ženských, tak jako proč by si dal dál ale -jako, že nechápeš. Jakože už prostě to asi tebe není by zajímavý pro tebe, no. Ale jako, nevím, já jsem teda s tolika dneska máte spadat, já to, já to nemůžu potvrdit v tomhle no. <coughs> Protože mi to baví. No kámo, já nevím, teda jakoby po 400 ženských, ty vole bych si možná třeba jako vzdal celý bát, ty vole už možná, jo. Já znám jedno s tými podobnými pohádkami, ty krásme se u toho, ty vole. No. Tak, to, maskulin, masculine, toxic, vole, prostředí, že sami se bojí come out note, protože ví, že by všichni kolem nich dostali, dostali by disk. Kámo, lidi se bojí coming outu v České republice, nechápu proč. Z, nějakého divného důvodu, to je úplně zvláštní. Hmm. Víš, co je nejlepší udělat? Ono má vyknout všechno toho člověka. A udělat z něj idiota. Jo, jo. jo. To je yes, toto je výborný. Když hitneš legendu na standardu, tak je to, to že taky hrát wild. To je blábol, to naprosto krásně jako popsal, kámo. Výborná práce. To pomůže. Já nevím, jo. Představ si, že už prostě tě nudí, vole, to, jak žiješ a říkáš si, co když žiju špatně, vole. Chci zkusit nějaký experiment prostě. Zkusíš experiment a kvůli tomu musíš dělat coming out? Znamená to najednou, že jsi změnil svoji orientaci? Tak jako ne, já. My nebudeme se bavit, jestli je to real nebo ne, protože my se to... Coming out v Československu chce odvahu, když jsi šraper. Dobrý, a teď se teda fakt seriózně zeptám, jako fakt je tohle to pravda? Já, j, hele, já to rapovou vůbec nesleduju, protože se na to ptám. No je to pravda, no. Je to pravda? Jo. Jo. A vy si ty mi někdo kvůli čemu? protože třeba Sergej, že jo, tak se vždycky prezentoval jako ten největší frajer, největší rapper, prostě kundolab. A najednou by měl přijít takovýhle jako zabiják, který vlastně zpívá o tom, o čem zpívá, že je teplej, chápeš? Jo. To Takže by mě se oni dě... si udělali všichni chlapi nějakou Gingsta image jako najednou by to měli předělat a to samozřejmě jde docela špatně. Přesně tak. Jo. Rozumím, tak to je dobrý, tyvo, A nevíš, z Čechy se rovná konzerva? No já to hoda, je nevím, porovná. je teda, Hele, takhle, Z zase jo, to se strašně špatně porovnává, já si ale myslím, že pokud seš ty vole zpěvá, kraper, nebo obecně hudebník, tak nějaký případný coming out je jako pro tebe docela jako jednoduchý, bych řekl, ale je je jako teďko to chápu, že tam je prostě problém u toho, že bys šel totálně proti svojí imidži najednou, že jo. Právě proto. No, to, to je ten největší problém, no. Yes, ok. To nebyly, tak uh, upřímně je, to, je mi to úplně protože Přesně, je to úplně jedno. Kámo, není to nic skandálního. <laughs> za mě aspoň. Jo, já chápu, proč to lidi řeší, protože je to Jo, Já okay, třeba George Michael ve vám. Jo, jo, a to že kámo strašně dlouho na zpátek. Je to velký jméno. Ano. A ano, má tu personu toho jako tvrdého rapera. Já, to, hmm. já tomu rozumím. Po, pořád to není nic skandálního, pokud. I kdyby to byla pravda. No a co, co ti je do toho prostě? No jasně. a, a to neznamená, že nemůžeš být jako. Nemůžeš Mít nějakou personu a chodit do fitka a mít svaly a já nevím, co všechno. Přesně, personu. A, a, a jako najednou říct, ne, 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 to totiž dělají jenom kluci, který vypadají jako Taráš Kuminga. Ne, vole, jako teď to se přeci absolutně nevylučuje. Jako dejme tomu být maskulinní a být homosexuál nebo chtít zkusit nějaký experiment. To automaticky neznamená, že se homosexuál Jako já, kámo. O, o čem rapujou? Prostě je to persona. Sněj. Je to o nějaká osobnost, kterou ten člověk hraje. Já pořád nechápu, že lidem jako nedochází, že hodně raperů. Teďka se nebavíme jenom o Sergeju Vybí, ale jako celkově v repu lidi hrajou osobu. pokud si myslíte, že ty vole, já nevím, Tupak byl strašný gangster, tak úplně nebyl. Že byl, to týpek, byl to týpek, který byl reálně vyučen. No, rady, ale tohle to lidi nechápou. Jakože hele, lidi jsou jako fakt opice v tomhle. Prostě lidi, si, lidi vidějí tvoji personu a myslí si, že to se ty. A tohle je problém naprostý většiny lidí. Prostě to platí u herců, to platí u, u, hudebníků, to platí ty volej u nás, jako jo, celkově. Jako, sorry. Tady je prostě ten problém, že jo. Já tady naprosto, na, já tady naprosto souhlasím s tím, jak to říkala Bahomar, že jo, že prostě kdyby tady Sergej šel jako s tím tím ven, tak by dostal strašlivý ty volej, jako prostě hejt od lína. No? V divadle a tancovat a ta persona toho gangstera a tak dále, to je jako by, byla to hraná věc, že jo. No jasně, tak když a to, to a, nejsou a, jenom repeři, jasný to, to jasný jsou te. vole influenceři, to jsou youtuberi, to, to, jsou že, herci, hele, to že promluvují muzikanti. No jasně, yes. to že promujou nějaký věci, dobrý, beru. V tom má částečně pravdu, že uh, a celkově hop je, to je strašně takový jako toxický, že Dobře. je jako macho, dobrý, chápu. Hmm. Dobře, no. To má point, ale kámo to ti nedává právo, pokud se tohle stalo, na někoho něco vytahovat. Protože, Asi protože si no. no oni, záš jako Šugdeny a PantaDáš, nejvíc brečeli ohledně reakčních kanálů a tvrdili, že my jako vytahujeme soukromí. Aha, vole. A to no. už to neděláte poprvé ani podruží vole. Stedně něco vytahujete. No co nebylo veřejný. Bylo to prej veřejný, protože se to prostě chalo tak dále. Jo, ale do no, to jo? No, no, no jasně, někdo o tom mluvil a bylo to veřejné tajemství, tak proč bychom o tom teď nemluvili v podcastu. No a odkaď se to asi někam dostalo. Ne, je to naprosto souhlasím. Jako tady je reakční kanály na to, že tady vytáhli ta je tu věc ven, tak to je. To prostě přišlo od někoho, vlád to by ven, že jo? A pak se to dostalo semka. No. Jako. V... No. To je jedna věc, že jo. Další věc, dobrý, tak jako uh, persony uh, reperů můžou být nějakým způsobem toxický, nebo to prostředí nemusí být fajn. Dobrý, ale jako budeme se... Já třeba Sergeje poslouchám rád a já mi jedno, koho píchám. Bahomare, vlastně prosím nějaký jeden jeho song, který všichni znají. Já třeba vůbec znám tušení. Tady bavit o tom, že Sergej si na něco jako, jako že hraje a přitom takový Ještě, teda no? jako není. Já, já nevím, já... 713, jo. Je to, je to safe, doufám. Kámo, to má intro jak majestrými normálně. Nechám a nechám to bubl, ty kráso, tak tato, to toto to fuck není můj styl, kámo, jako, to je to třeba, jako štílený za mě, no. A teď si představ, že tady ten a... člověk by měl vydat vyjádření, že je prostě na chvete, já, to chápu, já to chápu, já to chápu, to je prostě z první minuty, kámo, ty vole, já tě střelím, ty kundo, jsem gangsta, vole, já to, já to, já to, to s cítím, no, Je to takový hmm. takový strašně edgy, no, jak to říct, ty vole, <laughs> edgy, haha použil už hodně krát to slovo za poslední týden, ty vole. No, dobře se prostě snaží se ze sebe dělat takového toho velkého frajera. A to to dneska dělá? Já, takže toto tohle, třeba je už prostě dnes, toto to už jako není ta jeho persona, jo. OK. Půjď něco nového. Odděluj se od duchá chába ve jménu Ježíše Krista, toto jméno je nad každá jména. Já se hodně mého místa. to je vážně jeden z nejposlouchadnějších raperů v Čechách, teda jo. Ty kráso, já jsem úplně, já jsem totálně mimo scénu, mé, totálně kámo. <laughs> Péťo, zítra čekají žalobu od Sergeje, nedá vidí lidi na Twitchi a ještě když na něm reagují a, a vidí o něm nic. Je to pouličtí díler, takže můžu natáčet další umluvní video. Ty píček, já mu omlouvám se, Závodce se, opět. <laughs> Nebo název videa, here we go again, brácho. Ano. Lidi to poslouchají, ale berou to jako mím? No kámo, kdyby to lidi brali jako mím, tak to nemá takovýhle leky, ty chápeš? Jako to ano, vím, že Viktor má dneska ty vole šílený čísla, jakože úplně krát deset, že jo, třeba no. Lidi, co ho tady, neposl lidi ho tady neposlouchají, protože tady jsou samý ne, lidi poslouchají lidi, co třeba žijou na ulici. Vychovala mě ulice. jo, jistě, no, rozumím, typicky. rozumím. Takže teda bavíme se o tom, že teda Serge poslouchá hodně lidí, ale je to jako teda úplně jiná skupina lidí prostě, než jakoby by se standardně třeba na teči objevila. Poslouchají ho 13 letí děti, co se chtějí cítit drsně. No kámo, to mě teda přijde, že to platí, ale jako u každýho ty rapera toto. Poslouchám Sergej i třeba i já a je 20. Je včera má každý úplně názor na to, jo. Není nejposlouchánější, ale pro českou scénu toho udělal hodně. Jeden z prvních měl trapové bíty, nejkvalitnější master, zahraniční feed z Vaka Floka Flame a tak dále. Že dělal reklamu na Tropical Breeze, et je <hým> věc jiná, ale pro hudbu udělal hodně. Jo. Takže teda ve zkratce, Sergej má u lidí v Čechách respekt. To je teda první věc. A za druhý, Uh, za tu dobu, co to dělá, tak si vybudoval nějakou bázi lidí, kteří ho poslouchají. Je to teda takhle jednoduchý, jo? Je to známý jméno na scéně, není co řešit. Ano, je. Dobrý, takže tím tímto asi uzavřeme, prostě no. Prostě, vlastně Sergej má jméno, no. that's all. OK. Jo, to, to je možná dobrý porovnání, Spotify. 220 tisíc lidí měsíčně, jo, na Spotify. OK, když to porovnáme s Viktorem teda třeba, jenom pro představu. Ty kráva, to je strašný, normálně. Úplně jiný číslo. Je to ještě s někým jiným? I možná mě napadá. Jo, okay. No ne, to je pravda, že asi nebudeš pít úplně víc posluchačů měsíčně, když jako děláš český rap, že jo? Jo, a pak teda ještě Kalin. Kalin ten dělal ten song s Viktorem, ne? No, jasně ten Safír, no. Ok, Kalin má konce ještě víc než Viktor, ty vole. Wow. Ha, to síla. Sergej je úplně mimo ligu s někým jako je Viktor Šví, nemůže vůbec srovnávat? No a když řekneš, že je mimo ligu, tak se bavíme teda o tom, jako že je o ligu níž, anebo o ligu vejš? Ne, že Viktor už je mainstream teď. Pápeš? Jo, takhle, jakože už nemůžeš brát Viktora jako prostě klasického českého rapera. Jo, rozumím. Například. Jo, jasně, to je dobrý pojem, tohle. Jdeme dál, já zvolím. Jdeme zpátky k těm análům, prosím. A já, já nevím, jsem jenom jednoduchý kluk, jo. Ale Taky jsem si myslel, že třeba Řezník reálně nemá prostě holku schovanou ve sklepě a že jí nesleduje přes webkamery. V tom žánru funguje jako persona. Jinak si gratuluju k tomu kiku. Dobrý rozhodnutí. Ale jinak je to normální týpek, který dělá od grafiky přes filmy, hudbu, já nevím co všech Řezník dělá, triliardu různých věcí prostě. A jako ano, pak má svoji personu Řezníka, ne Martin Pohl, ale řezník, který dělá tohle. Tak Sergej je prostě Sergej a pak je Sergej B, rapper, který repuje o nějakých věcech. No, ale to ta se už taky jako hodně uklidnil, ne? to jsem slyšel od lidí. Že on byl takový strašně jako úplně jako na krev a pak teda postupně by šel taky trošku. Sergej na se jmenuje jinak, uh, vrál, on se Erik. Dobrý, tak jako je Erik a potom je Sergej. No. Fajn, tak jo. chápeme. No, Existuje zestavu. Sergej, v, jakoby v soukromém životě a Sergej k němu no, se nebude. Prostě. <laughs> jako není na tom nic zvláštního. Jako jestli Tadeáš prostě žije na internetu stejně jako v soukromém životě, je to jeho volba. Uh, jestli celý jeho soukromý život je na internetu, je to jeho volba. Zná, no je, že jo. Ale, ale jako to neznamená, že tak dějí všichni. A že prostě, to je, já nevím. Natočíš reakci na někoho a prostě uh, lidi ti říkají, vy je vůbec neznáte a ty je znáš, protože se skoukal na něčí stream nebo na něčí YouTube no, video tak si myslíš, že víš, jaký ten člověk reálně ve skutečnosti je. A nebo je to nějaká persona, kterou má na internetu. Pane a Bože, to, to, je to proberete se, prosím. Můžeme se tady hádat jako do, do Ne, teď. Jak jsem říkal, toto je úplně irrelevantní, protože stejně jakoby diváci se ti někam jako zamknou a pak prostě to, že máš jako persona na internetu, berou jako hotový fakt. No. To prostě tak jako je. no Jste věděli, kolik já mám vole tady těchhle top G rappers z IndieM, jsme se divili, mole. Divili. A ještě největší tom je co? Že jsou kamarádi mezi sebou, ale neříkají to, protože je to strašně jako tajnost, Bo je to strašně tabu být, jo. A držel jsem mu bucou dobu, ale je mi to už úplně úplně. Je to super, gratuluju. Ale já jako by taky gratuluju. Já bych jenom chtěla pochopit to, že tak, kdybych byl kamo top tier rapper, který chce někomu vyřízat anál. Pravděpodobně to měl říct, tady až, vole. Díky tady tak takových jsem, tak... krásných, silných chlapů prostě. rozumíš, jako, že úplně... Tak se hlavně jako nemenu Sergej, chápeš? To je no. to nejpodstatnější, jako. Já jako nevím, co se stalo, ty vole, asi jako nerozumím. Nerozumíš to video, No nerozumím, proto se to ptám <laughs> do píči prostě, by v tomhle že jako, co se stalo? <laughs> že jsi řekl, že ti píšou repeři do DMs, kámo, no. teď si všichni myslíme, že jsi lepší člověk a proč? Proto, no. Proč? Protože je to zajímavé. Aby bylo zajímavé, byl no byl měl čísla. Kámo, on se to úplně užívá, jako my si to můžeme pustit, než se dostaneme k tomu vyjádřit. Sergej like jsem gay. Kámo, to je tak trapný tohle. <laughs> Bože, je to, je to trapný, ale je to vtipný, já se mluvám. Přemý, uh, tak se pustíme, <laughs> jak se chová jako teďka pan Kubinka na jeho co zpívá jako by tuhle píseň. Kámo, to, že někomu vylížeš anál, z nedělá geje. Ty píčo. To bude te, te, i, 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 já jsem si říkal, že to nebude takový problém dneska ten stream, jo? ale já to chápu, lidi experimentují, v pořádku, omlouvám se. To, že opícháš pár chlapů, co mi nedělá geje, já tomu rozumím, ale je to tak jakoby pořád špatně to jakoby nepřiznat, rozumíš? <laughs> no, záleží, jakože, a, a ano, prostě to, no, ty vole. Jste tady? Bomba, konečně se otáhnu na hotel něco pořádného bomba a konečně se otáhnu na hotel něco pořádného. Tom si ne, nedělej to. Já chápu, že hodně lidí prostě teďka jako, Vím. bohužel žijeme v České republice, ale lidi se chovají k LGBTQ lidem tak, jak se chovají. Prostě jako to máš, jako když jsme tady řešili Nobodyho, mm. jako musel se jít vyautovat, jako mm. aby mohl jako... Dokážeš, že jsi gay. No, ty vole, to bylo kámo nejšilnější věc, kterou jsem kdy viděl. A teďka jako je, je ten pravý opak, dokáže nejsi gay, že jo? Já nevím, jestli mě to štve, nebo mrzí, nebo mě to přijde mm. hloupý. Je to, že prostě tady až z jsou lidi, kteří se staví do role uh, nějakých bojovníků za LGBT Jo. Q a plus prostě LGBTQA QA plus. plus. něco jako prostě všechny lidi, kteří se cítí jinak, kteří jsou v... Ne, to není pravda. To teda, jestli se jakoby berou denča a tady jako bojovníci za tady práva LGBT, tak to teda fakt nesouhlasím, kámo. To jsou tady, daleko, daleko by lepší a teda rozhodně jiný lidi. Prostě doslova denča a tady jsou akorát divný. Jako takhle bych to prostě jako vzal asi. Jako prostě lidi mají rádi by zále, že jo? v nějaký minoritě vůči většinové společnosti. No. Snaží se ty lidi nějakým způsobem podporovat, sami to propagovat. Oni se, tak, oni se takhle sami vnímají, jo? A můžeme to zase zeptat, jakoby, jakým způsobem oni dva přispěli, a jakoby třeba, je, jakoby třeba k té jako, osvětě nebo něčemu takovým? Kdo? Ještě jednou? Den Deň čas, den čas uh, že to teda jediný, jakoby, čím podle mě ta Denča přispěla v rámci LGBT komunity je to, že si koupila LG televize, třeba. Petře, prosím tě, co jsi to zase A ty to bylo, ty to bylo super vtip, vole? Jako, a ty to, Bahamarin, ty to třeba nebylo fakt super tohoto prostě, ty vole. Já jsem to vymýšlel asi 30 vteřin tohle. Že to je bylo Je fakt líčet? na píču. Eš, eš. Ach jo, pokračujem. Te, jako, no, teď, tady až je součástí tý skupiny těch lidí a on by na to měl mít sám přece největší zájem, aby lidi takový lidi vnímali prostě normálně. Jako a pozitivně. pozitivně, jako dobrý. V Čechách je nějaká společenská nálada vůči těm lidem, která... Ale kámo, ale jakoby má tady až opravdu zájem jakoby o to, aby se ten názor změnil, anebo prostě budu jakoby radši pořád divně na tom kešovat. Jakože teda, já tady, tady fakt jako nesouhlasím s tímhle tím názorem, co tady má Tomáš. Jakože fakt jsem myslím, že je úplně mimo v tomhle tom. Kdyby ten zájem myslím, že spíš tady dělá to druhý, no. První ještě jedno. Že já myslím, že teda spíš dělá to druhý. Než, než to první, spíš to jako solí peníze, než aby to jako dělal. Taky, s tou mega strašný prachy, ty vole, že jo. Jako jestli mají teď kolik, 1,6 mega z podcastu za ten měsíc, jako by ty vole, No jasný. Já pořád já proč se každý gay ale s jako LGBT, já jsem třeba teplej a ta skupina mi úplně upíči. No protože ty v té skupině seš, ale samozřejmě teď záleží na tom, jak to jakoby berou ostatní, že jo? Jako obuvu. A no. není úplně dobrá, jako majoritně. Chápu to, je to na se ho... sereto to mě, sere to radyho, sere to pravděpodobně i je. A snažíme se s tím třeba něco udělat. Každý nějakým svým dílem. Ale co vyřeší to, že začneš označovat nějakýho člověka, jakože on je to je špatný, Podívejte se na něj, plivněte si na něj. On, je, on, Právě on dělá ne. fuj, fuj, fuj věci. No, ne přímo takhle, ale pak to z toho vyzní. No, protože, to tak, no? Jasně, no význi to mi přijde crazy. Nemusí to být jako důvod. Já, já chápu, že on, jeho motivace může být třeba úplně jiná a všechno, ale nedochází ti ten kontext celé té věci, jak no, to vlastně ve výsledku působí, nebo toho to nenapadne, nebo mu to je jedno? Já si myslím, že, že mu je to jedno. –Jak na jednu stranu, se můžeš snažit bojovat za. No jasně. Tu, za tu skupinu lidí, který jsi sám součástí, a říkat: Dobrý, chovám se tady jako holka, mám prostě nechty a cokoliv. A co jako? Být na tom přeci vůbec nic nezáleží. No chci se tak oblíkat, chci mít nal, nalepený nechty. A na druhou stranu potom někoho vyhlásíš kvůli tomu. Ale na druhou stranu někoho vyhlásíš, jako že: uh, Hele, já tady repuju o něčem, ale vlastně pak jsem s tebou šel na hotel jako, nebo na pokoj. Jako, a co jako? Kde je ten problém prostě? On to vystaví na tom, že to je pokrytec, že je o největšího rázu ale hmm. sám jako tady až je pokrytě, to je číslo jedna. Sám, jakože, když už je tak real. A... Sorry, LGBT jako takový lidem uprdele seruje aktivisti? Jo, já s tím souhlasím. Je samozřejmě rozdíl mezi normálníma a mezi aktivistama. To je tak vždycky. To je vždycky no. A tak se kdysi řešilo v Lighthouse, že se Simonou měli nějaký jako věci, jo, že prostě to, tam nikde sněžilo. To ne, nesledoval moc. No já jsem to ne... sledoval a on říkal, ne, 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 to se, to se nestalo už tady si Sibiřan to naznačoval, že existují nějaké fotky, kde se to reálně stalo. A nemluvili oni o tom sami v tom podcastu? Ne, to o tom mluvila o tom uh, škodiny, že jak jsme koukali na to video, že občas u nich zasněží. Jo, jo, no to si pamatuju. A to se teda tady až ne netýká. No, to tady až se to netýká. On dělal, jakože že tohle se nestalo, že on takový on se nedělá. OK. T Tehdy, jo, teď už asi možná změnil a baví se o tom víc otevřeně, ale pořád. Jakože on je sám pokryté, no, tady jde, skrývá. Ale to přesně. Jedno. Je to ale třeba přesně, úplně jedno. Ať si říká, co chce. Kámo, to je přesně ono, že on pak bude. Ale já jsem to řekl. Dobrý, ale předtím jsi to toho nebylo ready to, to no. přiznat. A nechtěl, aby se, se to vědělo. No. A pak tady řešíme, jako když už tady fakt bavíme o tom soukromí. Oni, oni dva fakt, oni dva oni tady nejvíc řvali v tom podcastu na Sibiřana, na reakční, na, na reakční kanále celkově, že my jim lezeme do soukromí. Kámo. My řešíme věci, které vydáváte veřejně hmm. a oni prostě se ze soukromí. Jako, no ať už to bylo s tou Biasol, protože no prostě hmm. už to tam naznačovali a týzovali to, já chápu, že jim jde o prachy. Jako, já, já chápu, je dobrý, že... Dobrý, business je business, ale no. za jakou cenu prostě? No jasně. Ale jako nečekejte, že potom ty lidi se budou něčem ohánět. Nevím, kámo, tak třeba bych možná nedával svůj soukromý život jako na sociální sítě prostě, jako, když to vadí, to řešit. Jako jak, chá, chápeme se, že jo. Jako... <coughs> Celkově mi přijde, ty vole, že lidi jako strašně uveršera, jo. No? Zvlášť to do toho stylu. Prostě zbytečný, že? Právníkama, nebo že si to, u jako chyčtě, že no. to není příjemný, když někomu mm. lezeš takhle do soukromí a vytáhneš jeho shit ven, jaký by to bylo tobě, kdyby to všechno vytáhlo mm. na, na tebe, jako. No možná právě tak hrozný ne protože by měli zase tu publicitu, kterou chtějí. A no a by, víte content. co, tak my uděláme vyjádření. Na Hero Hero. Na Hero Hero, zaplať si Hero Hero. Že? 6 šest, 6 no teďka to mají třeba kámo, jsem to spočítal. Já jsem kámo měl to omluvu dát na Hero Hero. To byla by má velká chyba. Já jsem měl prostě tady třeba pro, jen, jen, jenom pro členy třeba jsem měl dát prostě ty vole. A byl by klid, kámo. Ty pičo, viděl by, by to pět lidí a byl by kdo má spokojený ty vole. A ještě by, by všichni řekli, je Petře, chápu tě. Tal. Ty vole. Uh, 500... 16 tisíc nebo tak nějak. To je možná 7 měsíc. No, tybo, no. A což, je, což je šílený. Takže to dělají kvůli tomu. No. Jako před katem, co si vezme Hero, Hero. Jo, jo, no a tak dobrý, tak to bude furt hodně peněz. Že? On se v tom hlavně úplně vyžívá v té pozornosti. No to je právě že? Na, tom, to je na tom právě to nejhorší. jakože. Kdyby to bylo, víte co, mě štve tady ten člověk, že je pokrytec, tak já vám jo. něco řeknu. Tak a teď víte, jaké je. Tak se řekneš, fajn, nemáš tahat jeho soukromí, ale ještě bych pochopil, že třeba s nějakým zvráceným svým způsobem si myslí, že to udělal jako správně mm -hmm. a jako v pohodě, ale je vidět, že oni on se v tom fakt jako, nebo jako tady se v tom fakt vyžívá maso ho fakt jako p*** jo? No jasně. Což, jako to mi na tom spíš vadí. To strašně vytáčí. No. Co já asi zajímá, Co zajímá? zajímavé? Co asi zajímá, Co zajímají 3284 lidi? Spil ty. Já jsem tak jako víš co, když jsem bádám, jako nechám si se zero, zero posakovat, Děkujeme milku. za informaci. Kámo, milku, Děkujeme. a on to fakt úplně milkuje, ty vole, jakože nehrázně no, způsobem. Myslím, tak dokud to půjde, že jo? Dobrý, tak jdeme na vyjádření pana Sergeje B. Vám se za odmlku. Jaké vypadá to, kámo, že tady až je že takový to úplně klasický pero, který lituje každá ženská, ty vole. A krátá v tomto případě je to chlapno. Jako ty kráva prostě. Tam bych prostě chtěl mít nějakou typku, která tady vytáhne na sociální sítě prostě úplně veškerý detaily o takovýhle věci. Ty píče, to je neuvěřitelný, má. Fakt krává, tady je to týpek, no. Jako to je síla. To jsem se poradil s co ne? a jak. Vypadá to, že bulvár má okurkovou sezónu, tak jim to pěkně zpříjemníme. Co vy na to? Jenomže je problém, že Sergej nechá být a tak jeho lidi se to dáše najdou. Jo, takže uh, Sergej to teda jakoby jde přes mrtvole do takových věcí, jo? Jestli se teda to náš našel špatný cíl v takovýhle případ, jestli to chápu správně. Bahamara, promiň, pojď. Ne, v pořádku, jakože máš pravdu, Sergej chodil vždycky přes mrtvoli a Sergej, si se zakousne takzvaně, tak se ho prostě nepustí, no. Hmm, to jsem dál zdavej, ty To jako... OK. Škoda, že nenapsali těm stovkám holkám, co jsem měl. Ty by jim řekli, co mám opravdu rád ale vy fans to dávno víte. Na mě žádný kuběnka parazitovat nebude. A jestli ta nula bude vypouštět nějaké deepfakey nebo jiné sračky, tak jí celý život nebude stačit na to, aby platila pokuty. Podávám žalobu a celá kauza je kvůli toho, že nastavuju lidem dobrou tvář, jenom protože jsou ze stejného města jako já. Díky opravdovým, že drží se mnou. Tahle situace ukázala hodně. Vidíme se. Jako přijde mi strašně vtipný, že po v životě tady asi Kubenka zažije Doufám, že, že, zažije že nějaký jako že, následky že, že toho. Přesně, tvoje akce můžou mít nějaký reakce no, třeba, že jo? No, protože, no. Eh, jestli, jestli některý nepamatují, tak tady byl takový youtuber jménem Struch, který se tady soudil pár let o tom, uh, co říkal. Hmm, Vojistý paní podnikatelce. No. A já, já nevím, jakože jestli mu to za to stojí. Um... A tak to je to samý, jako Pstruh dostal zákaz činnosti, Mike nakonec dostal zákaz činnosti. No jasně. Jako ono se to dá nějakým způsobem pošmelit, že jo. Tak jako kdyby se to náhodou stalo Tadeášovi, tak to může dělat jako Mike, on nebude vlastníkem žádného kanálu, ničeho. On si tam jenom chodí sednout. Že jo. Já nevím, jak tohle se pak posuzuje, ale to je jedno, to tady řešíme nějakou budoucnost, která se vůbec nemusí stát. Za co chce soudit? No, ona soudí, ona soudí, chce soudit za, za pomluvu, že jo. Že nic to nestalo, prostě, že tam nebyla další takový prostě jako keci okolo toho. No. Já nevím, jestli jsem vlastně s tím, jakoby s, s tím Sergejovým uh, vyjádřím jako spokojený, nebo jako spokojený, jako nezáleží na tom, jestli já jsem spokojený nebo ne, ne jestli. ale jestli, jestli, to je to, co jsem čekal. No. Spíš jsem možná od něj čekal, že bude víc takové jako nad věcí že dá jasně jako vědět, víte co, i kdyby to tak bylo, já vám potom já si myslím, co chci. Jako literární kámo řeší tady lidi uh, Sergevo. To se mi kámo líbí, no, jakože prostě říct, hele, a, a co kámo. I kdybych ten anál lízal, tak co? <laughs> a bylo by asi člověk řekl no, jako actually. <laughs> jako v takovéhle prostě, v takovéhle prostě jakoby moment, no. Já jsem otevřel zlatou legendu, kámo, klasický hardstouní hráč. My tady řešíme lízání análu. A typek otevírá peky prostě, jo? ale jako, chápu, no. Když no, je, <laughs> jako reálně, jako, tady o to jde. to, o to dé, no. A, a, to, a to mi přijde prostě úplně jako zvrácený a hloupý a zbytečný a jako přijde mi to jako pseudoproblém, který prostě ani vůbec se neměl řešit. Ale fajn, jako prostě dobrý, tak chápu, je to velký, je to nějakým způsobem celebrita, je to velký influencer no, nějakým způsobem, tak prostě se toho chytnou média a tak dále, protože to je zajímavé a lidi to budou číst. Tomu extra dál je úplně jedno, jestli spolu něco měli ve výsledku. No, jim jde jenom o to, aby si kliknul na web a zobrazil se reklama, to je všechno. No, uh, takže jako podle mě mohl být jako víc nad věcí, mohl to ří, říct jako, že. Hele... Dneska to už reálně nikoho nezajímá a ať se každý dělá, co chce, pokud to není ilegální. No já teda ještě souhlasím, jako ale s tím, že za prvý ilegální, za že to nikoho neobtěžuje. Nebo spíš, jako mu to neníčí život, že jo? Že v takovýhle, v takovejhle, v, takovejhle, v takovejhle moment, jako to je vlastně prostě možná chápu, že je nějaký jako problém. Ale jako takhle, z pozice toho, jako jestli se aktuálně děje něco ilegálního, já bych prostě jako rád řekl, že ta dáš, jako by se prostě chová jako píča, že to je všechno. Ale jakože jasně, no. jakože na něj nemá vlastně vůbec nic zatím. Můžu jenom něco prosím říct takhle? Musíš, no. Můžu mi prosím vás, fans Sergie, přestat psát do DMs, ať se jdu zabít. Já vás tady všechny vidím, sráčové. Te Děkuju, te, te, te... Já, se, já se omlouvám, že jsem řekl to špatně proti vašemu nejlepšímu reprovi na světě, já se omlouvám no, musíš být konzist... a už přestaňte. Musíš být konzistentní a říct, že veškerý rep je sračka. Protože pak ty lidi neřeknou nic, chápeš, prostě. No. Tak, děkujeme. Pokračuj. Pořádku. Vám potom může být... Bejt... Uh, já si budu dělat, co chci a uh, nechápu, proč se tohle to řeší. Uh, vyřeším si to sám, prostě s tím člověkem no, na vpohy. jako víš, co? mi přijde takový. Já nejsem fanta Sergej, ale klidně se zabij. Rasisto, prosím tě. jakoby... <laughs> <laughs> můžeme, můžeme v tom chatu přestat jakoby uh, psát úplný mrtky, kámo, normálně. Jakože to je fakt neuvěřitelný dneska, ty vole. <laughs> ty vole. Teďka jsou Sergejovi fanouci fanoušci v Ráži, že je šance, že je Sergej nějaký vykouří. Chápu, no. Lehce tiltnutý už mi přijde jako hodně. Tak já se mu nedivím, že, nevím, tím, já se nedivím že je tiltnutý, jo, ale že u toho vyjádření. <laughs> Takže když čekal... bez srandy, víš, co mě zaráží, že ono to bylo všude, kámo. Já jsem hmm. skroval TikTok. No, a já tam většinou jako. No, ale kámo, anglisky... jako když řeknu, že to bylo všude, je toho plný Twitter, ty vole. A jako to třeba Twitter jako nikoho nezajímá. Bychom se bavili, jo. Já zkusím tady najít nějaký ty, nějaký ty, já jsem to postoval do, do skupiny včera, že jo, Bahomare? Uh, včera, no, včera myslím, v noci jsem to postoval, jo. tohle bylo, kámo, nejlepší normálně, ty vole. Tu prdel jsem nerýzal a částka také nesouhlasí. Tohle mě normálně úplně rozbilo kámo, ale jakože úplně rozbilo. Jo a takhle vypadá každý jeden post na tom Twitteru. Jo, špat, špatný video. Věc. a teďka hmm. tam byl jenom, jenom Sergej, to, B. Sergej B. Kubenka. Sergej B. Kubenka. A hlavně jako, že a ten, ta část s ty fotky, jak hmm. se vyfotili a různý blbosti, kámo. Já, já úplně jsem z toho unavený. Já si myslím, že hodně lidí taky jsou z toho unavený. Já se nedivím, že jako to tady. Protože jako reálně řešíme, řešíme něčí, co s ním dělá. To je prostě, to je úplně šílený, kam jsme se dostali jako... Je fakt, že kdyby to bylo něco jako amorálního vyloženě... No jasně. ...a on, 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 on jako o tom mluvil, jo, tak chápu, proč by se to řešilo, jo. Mm. To, že oni spolu konsensuálně oba dva něco měli a pak si řekli, eh, tak znova to dělat nebudeme prostě... Nebo neměli, no. Nebude. No, nebo neměli. Já říkám, kdyby to tak bylo, jo, pokud... Okay. A, a prostě oba dva si konsensuálně řekli, hele, dáme tohle to tady prostě spolu a jo, v pohodě stalo se a pak jako stalo se, stalo se dobrý, ne, dál jako neřešíme. Tak jako vlastně nechápu absolutně důvod, proč jako by se ta věc vůbec měla veřejně řešit. Jakože já už jsem ten drp slyšel, já nebyl nebudu to hát, já jsem drb Protože lidi mají strašně rádi drámy a strašně rádi řeší ostatní lidi. Jože, to aby si jakoby pořešil problémy doma, to ne ale kam mi zajímá, ty vole, kdo tamhle někoho dál, ty vole, prostě ujel, sleš něco jiného, že jo. pane standard, no? Pani standard. Slyšel už nějakou, před nějakou dobu. Jako, no, no, Slyšeli jsme to asi víc lidí, jako. No jasně, a prostě já jsem říkal, hele, já se jako počkám, jestli jako to je real, není to real, protože já se k tomu nebudu to vytahovat. No hlavně, ale proč, víš co, ať už by to bylo real nebo ne, proč ty bys měl... Jak, jak to chtějí kámo dokázat, že to bude real? Budu dělat jako vítěr. Ne, ne, nebo teďka by mě zajímalo, <laughs> D, jako, jak by se chtěl dostat do té situace, že by to někdo jako... <laughs> ch ch chápete mě prostě jako v takovýhle moment, jo? Kdyby to akorát pusu, tak to by na stejno, když Kubinka i sračky z pusy. Důvod to někde řešit no, na video. Jako, nej to moje věc prostě. Presně. Tak jsem to slyšel, a řekl by jsi, aha, tak to jsem nevěděl, fajn, dobrý. A, a co <laughs> dál jako, co s tou informací dál děláš, no tak jí prostě víš, to je všechno jako. No, já... Já jsem... Kubinka má pre video prův tak to je má ještě větší píča, protože natáčet se lidi při sexu je teda jako to teda neuvěřitelný, ty vole. No taky slyšel a nenapadlo by mě prostě jako jít a Sergio vypsat, tak co jsi dělal, tak to já teď jdu natočit video no, to. Jako no, proč jasné. prostě, ať si dělá co chce, ne? Ty protože, vole. Ať už to tak je nebo není, já, já, hele. Možná prostě to bude popírat, nebo jako řekne, ne, to se nestalo, někdo se tady vymýšlí a bude se třeba o to soudit. Fajn, a kdyby to tak bylo a řekl prostě, hele, no tak co, tak to bylo, ale sere mě, že tady někdo jako se mě snaží jako využívat a pomlouvá mě a podal žalbu. Dobrý, za mě obě dvě verze prostě jako v pohodě. Tohle jako... to je to riziko já, o kterém jsi mluvil. Jakože jako, by to mohl být nějaký deepfake, jo. Jako na no to je teda moc brzo podle mě, ale jako na úsno. Nechápu, nechápu prostě celý tenhle ten problém. Ještě to... Pa... to je zajímavý, protože já jsem to ještě nikdy neslyšel o tom, že by někdo dokázal jakoby nafakeovat porno takovýmhle způsobem. <coughs> Zajímavý. Hlas, už že? No jasně, ale no, otázka ty vole. let's no, nejvíc falešná na tomhle internetu není influ scéna. To jsou vole rap stars a jejich kámoši. Kámo, you as somebody, kdo za náma přišel a byl jako, hej kámo, já znám Sergej to a mám na něm mnohem horší věci, než tohle, to právě řekl. Já na něj mám mnohem horší věci, ale to ti nemůžu říct. Tak tady budeš komentovat Sergejovi vole post, že brácho to si zabil? Hej, to je tak strašně vtipné. Hetero G vydal post, kde vyrožuje soudem a že jak je deepfakey. A všichni jak postřelené. Jo, jo, kámo, uctíváme tě. Hej, to je neskutečné. Hej, mě úplně přijde insane, že on si sám... Malo by to deja začít mluvit česky? Ty vole. No ale ta kámo, asi souhlasím jako s tím, že prostě... A spousta fanoušků, raperů, tak se chová k dementi. Ale já bych to teda přetočil na to, že to není fanoušci raperů, ale fanoušci celkově. Takhle bych to asi vzal. Že to kámo jako fakt není o raperech, prostě, ale jako dělá to spousta lidí jako v různých skupinách. No. Tam vytvořil prostředí, v kterém žije, a to jsou tiho toxic masculine vole fanoušci, kteří nedokážou připustit, že by si Sergej trošku dal i týpka. Že jim to je tak strašně neuvěřitelné a tak strašně mají jakoby víru, v tu prostě tu alfa mail povahu a osobnost Sergeje Barakuru, že jim to přijde úplně neuvěřitelné, že prostě Sergej dá vole sekundové vyjádření, kde se ohání nějakým soudem za co. Soudem za co. A že prostě oni tomu věří tak strašně moc, že prostě Sergej by si týpka nikdy nedal, že tam budou psát Top brácho. Málem jsem se nechal svést. Smást. Kámo, be fucking for real. A čubičky, vole, co čekají s prdelí, vole, až to ní dojde řada. Já jako... hlavně, kámo, když to tam je to, že já nejsem schopný poznat, jestli Denča je zhulená, nebo se akorát přejedla. Ty král, to je fakt síla, jo. Amen. Amen. Veronika Biasiol, palec hore. Hej, prostě, tého koment sekce je jeden velký cirkus. No koment, ale tak prostě vyjde v, těch sedm epizoda. Nejvíc mě baví, no Kuběnka se chce přiživit na někoho s větším jménem, drž. Teda, že by se na tom přiživit, vole, tak to udělá ten den, co se to stane. Ale pár lidí si dalo hubu na špací, rozkecalo to po celé republice, že se to stalo, vole, veřejné tajemství. A teď, když se to začne tát, vole, v cizích podcastech, tak co bys to nevytáhl Tadeáš? trošku neukrojil, když už to řeší všichni ostatní. Všude. A já teda upřímně bych možná věřil tomu, že to je rýl, protože jakoby kdyby to vytáhnul Tadeáš, tak jako samozřejmě to můžeš jako vytáhnout kvůli prachům a tak dále. Ale to, že to vytáhnul vládě. A vládě teda tvrdí, že to ještě jako někde slyšel, jo, tak a od pěti lidí, tak to je takový jako, chápete mě, jako že se to jako rozkřídlo někde, že jo. No. Dnes se o tom baví. <coughs> a tady jako o tom nemůže mluvit, proč? Proč o tom můžeme mluvit, v cizí podcasty, a my A když to doslova ty To se líbí ta jako, je, je, je. on na tom nechce, jako, se přeživit a za 10 vteřin. A proč by bylo Tak proč by si neukrojil, vole, kus ne, koláče? Je, je, je. Jako, za prvý, stalo se to mezi něma dvěma, takže někdo to rozkecat musel, pokud by, jako, asi se to stalo mezi něma. A pokud, jako, Sergiovi vadí, že se to někde řeší, tak předpokládám, že by za někým nechodil a jen tak by to nevyprávil. No, Ale vždy. nevím. Je nevím, jak to bylo. Možná to tak třeba bylo, jo. Ale nebudeme řešit, jestli to stalo, nebo ne. Prostě my jsme tam nebyli, nevíme, jak to tam bylo. Je, mě jenom jako zajímá jedna věc, jo. Čau, děku, děku. Co to, o tady to budeme bavit. do tady zase děku. veřejný, uh, jak, jak, to, jak to říkala, ve, veřejný tajemství. To je To co používat Petr. u obranu. Kamo. já, já začínám... U, už se to, to řeší v, v jiných podcastech, tak proč my bychom ve svém podcastu o tom nemluvili? Jo, že byste řekli, ano, tak tohle se stalo, fajn. A nebo vole, že to rozebíráš tímhle tím způsobem a děláš toho člověka no, a využíváš toho a využíváš na to a tak dále. To je přeci rozdíl. Druhá věc, jako kdyby se na tom chtěl přeživit, tak to udělá ten den, co se to stalo. Jo? A nebo si to nechá v záloze, až, jako, až se mu to hodí, až se mu to bude hodit a přestane být váš podcast nebo cokoliv zajímavý, protože se nic neděje, tak se řekne, tak, hm, už je čas vytáhnout něco, aby lidi nezapomněli, že máme podcast jako já nevím, to, to, není jako, to se nevylučuje nějak, to není jako logicky neplatný, ale jakože by to měl ten ja. den, jako ty, ty, ty přece, já, mě prostě fascinuje, že někdo bude mluvit o tom, jak má někdo toxickou, toxický svět kolem sebe vytvořený a toxický komenci. To zrovna šugrděny. Ale no je to šugrdiny, jasně, která no, si... No, no, a tady až, fule. A tady až, který si svejma s na, na sítích. Já své... do doslova má název podcastu kontroverzní. Jako o čem se tady bavíme prostě, že jo. No, jako ch chápeme se, tam jako prostě, prostě není jako o čem, že jo, v takový moment, no. Vláka teď říkala detaily, Kubinka potvrdil domněnku. Kubinka je čurák a mě říct, ne, není to pravda, haha. Ha. Jo, chápu. To je taky, taky dobrý point, no. Svojma Instagramem a svým podcastem kolem... Ten podcast je ale názem kontroverzní, který kontroverzní není obsahem, ale tím, že jsou kontroverzní to dva. A maršále. Jo, to je celkem dobrý point, to je celkem dobrý point, no, ale jako takhle, je, je to asi úplně jako jedno. Je, je, prostě pravda, že nějakým způsobem ta komunita v okolo nich je jako hrozně toxická, no. Uh, jako, osobně si myslím, a možná mi jako ta hajze třeba opraví, že třeba Denča celkově bude mít více jako hate než jako těch reálných fanoušků, že jo. Jo, že jsou třeba lidi, kteří to mají namíšení jako, namíčení jako trošku jinak, ale třeba zrovna jako u nich, to bude podle mě takový jako hrozně, hrozně jako do červených čísel, mě rozumíte. Spíš ne? Spíš ne, Petře, to ne. Hejtrů má víc, vočru, ne? Jo takhle, jakože má, jakože má jako hodně jako haterů, ale to jsou lidi, kteří by se na ně normálně podívali. Ale podívej se jako na reakci. Tak, přesně tak. Yes, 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 rozumím. Let's go. sebe vytvořili toxický prostředí. Já zase znám holky, co se na ní co se na ní for real kouká, jakože faninky. Tak by si Vajde měl změnit ženy. Předí lidí, kterým přijde normální, jdem živo. Red flag, protože vole. to je vlastně. jako spill the tea, ty vole. A, a, a který je o tom, jak jsou vlastně dobrý a jak je všechno v pořádku, a jak Danny je spokojená se sebou a je zdravá a všechno je sluníčkový, a všichni, co se proti ní snaží jakoukoliv jedinou malou věc říct, tak jsou na ní vlastně hrozně zlí. Ne, to si kolem sebe nevytvořila toxický prostředí. Určitě ne. ne to si všichni přesvědčují, že jsi jako dobrá a nejlepší a všechno je v pořádku. To určitě není jako toxický prostředí. Ale děkujeme za klip. Ale díky za mm -hmm. krom. Dneska jsem si nevzal tričko. Jako já nevím, no, Přijde mi to. Jako ne, ne, nemyslím si, že nevidím takový rozdíl mezi tím, že někdo repuje a má nějakou personu a kolem něj se uh, jako vytvoří fandom lidí, který nevidějí tu personu, ale věří tomu reálně. v no méně. Méně. Já je v tričko, ale ty nejvíc hejtovaný, No, teďko asi já, ale jinak kdybychom se bavili jako historicky, tak to bude určitě má já. Tomu? Hmm. Oproti tomu, co dělají oni, prostě. Nevidím mezi tím takový rozdíl, že prostě oni si vytvořili no, nějaký svůj fanouškovský base, který sleduje to její hero hero, kterým tohleto přijde. Nebo myško. Já bych ta člověče řekla, že spíš po té myška už lidi jako dneska litujou, než aby ho jako hejtovali. Ale jako je pravda, že v takovém tom jakoby jeho píku, tak... To bylo šílení, to je jako pravda. Normální, dobrý, zajímá je to, sleduje to, platí za to, aby tyhle styky si mohli poslouchat. No, jasný. A vlastně je všichni poplácávají po zádech a říkají, tak to jste udělali dobře, teď jste jim to teda všem nandali a jste nejlepší. To mě přijde jako úplně Kamo. stejně toxický prostředí. Sorry. jakože, víš co? Ale oni nejsou toxik. Oni je? říkají pravdu. Víš, jde, ne, o to, ukazují, jakou, jaký jsou, kámo, jaký jsou hodně. Jedna věc je to, že já budu radši se uh, koukat, když se bude moje koukat na denčů, než na tu hubenu, nejí. Jakože Ade, jakože Adela, jo. No, to je takový divný porovnání, no. Mně prostě jakoby přijde, že celkově teda v jsou takový hrozně mimo, no. Uh, vada si, děkuji. Sexuální styk by se obecně neměl táhat ven na internet a je jedno mezi jakýma pohlavíma. Je to intimní věc těch dvou a pokud to tahá ven, tak by se měl na sebou zamyslet. No jasně, ale tam jde právě o to, že uh, tady jakoby není tady jako není uh, se nad čem jako zamyslet, jo. Takhle. Tady, tady jde o to, že tady já se nezamýšlí. On prostě pouští ty informace ven, že jo. V takový moment. Viděl že si fajn, nebo na tvůj omluvu? Na tu můj dnešní zrána? rána? To vlastně je stich, ne? ještě. Mě Aha, chápu. Aničit někomu život, no tak co, jako tak, ježíš pár týdnů to bude někdo řešit. Omg, oh kámo. Ježíš, no, a co jako? To nemá žádný následky přece ne, na tvoje mentální zdraví ne, a tak dále. Ne, jasně, no. Mně tohle co to přijde, to samý. To, to... Ne, jako dobrý, víš co, my jako reakční kanály, já neříkám, že jsme nereagovali občas jako hard, někteří na některý jo, lidi no, jako no, třeba no, Ondra je. Vlček a, a tak dále. Pět. Ale kámo, nepamatuju si věc, že která třeba nebyla veřejná, že jsme to někoho vytáhli a začali jsme ne, to. Ne, nejako... jako by celkově, celkově strašná spousta lidí dostala hrozně jakoby velkou sudu. Uh, to rozhodně, jakoby, ale zase je pravda, že my se taky bavíme dost často o některých lidech z takových těch dřevních dob internetu. Pamatujete se na sáru od Fetyho? Jakože zpětně si myslím, že to bylo neoprávněný. Jakože, ten, jakože ta holka byla jako fakt píča, ale jako by ten hejt, co dostala, byl jako úplně extrémní. Že to bylo prostě až, jakoby, až, jako do totálního extrému. Jakože do totálního extrému. A takhle, takhle to prostě každý jako jako vnímá, no. Vím, že to byla kráva, akorát nevím proč. No tam byly kámo takový ty drámy s tou množírnou, že jo, že vyhlásila tady ho, myslím, no tak, hele, už to je fakt to kámo dávno, tohle to dávno. <coughs> hej za co? No hej za, to, že ona se rozešla s Fetim a Fetyho fanoušci byli tenkrát jako fakt malí děti. Uh, jo, to bylo Gogo, promiň, to bylo Gogo, yes. A Gogo byl tenkrát ještě velmi oblíbený a to, tam se prostě spojilo to, že dost, dost Ona, dosl ona doslova, dostala jako spawn camp od dětí na internetu. Ona nebyla schopná dělat vůbec nic, že jo. A to se ještě snažila i streamovat a tak, no. A uh, pojďme dál. Mávat den Až to dávat za pay, vole, takyhle věci mi přijde úplně jako jiný level. No. Ale dobrý, hele, je to jejich business plán, v ním vydělávají dobrý prachy z toho, gratulace. Myslím si, že. Já jsem velice zvědavý, co vlastně jako bude to vyjádření. A typ tam zazval, Sergej, budu žalovat. A ty třeba se ty typky z hodinu, jsou, že Jo, Sergej, ty co se zabil? Já bych si takovou, proč bych si takovou p*** vymýšlel, jako já se ničeho nebojím, vláček mě soudí, ale nesoudí. Já se tady, tady má pravdu a mám o tom důkazy. A ty tam tady kope kolem sebe a řeju, ale čerkej, tak si jsme Sergej a už vás asi s pravdíkama. A víte co? Já jsem si říkal, že se jako typ, který jako vezme nějakou zodpovědnost a má ty koule, když je ten velký rapper a prostě řekne, jo, tak nějak to bylo, tak to bylo vole. Ale ne. 33 letý týpek prostě se jako jak největší děcko a bude taky všechno zapírat a bude ten Big Charles Sergej, co to prostě jako zažaluje ostuda. Představ si, že ti 33 a jdeš k 19 letému týpkovi nabit s tím, že ho tam chceš ví. Vý... Pak teda se to odehraje a teď ho veřejně šejmuje, že si ten týpek vymyslel a že ti chce hanit jméno. Přitom ty tady jsi šel ke mně domů s tím, že chceš můj pe... A se to prostě k... stalo a nebyl jsem o to jenom já, ale... Zuzana tady se dělá, Alec tady se dělá, ale jakože já ho nějak neznám, já od té doby, co jsem se vás tak mám jak. Ho, ale furt jsem mě na něm nějaké mění, že občas může, může být, ale že jako nelže. Aha. Ale potom po tomto jeho vyjádření, hej, hamba, ty, hamba, já, já, bych, já, bych, já bych, jeho matka se hamu propadnula, jako kota se vychovala. No, takže tak lidi, takže doufám, že se pan 33 letý velký čávo jako cítí dobře, že mi teďka jeho 15 letý fanoušci píšou co 5 sekund, ať se zpnu a bu... <laughs> jak to je bál yes, má rovina? Tvůj fej vrapere A budeš mi psát, že já jsem na kvůli toho z... že se něco vymýšlím a že mu hání jméno. Ten si dohonil jméno, ten máme, kde mi tady vole p... v koupelně, začal oblizovat jisté partie, baby. Za, za, to já si nemůžu. Za to já nemůžu. On činil, on je nástěltý hodně, no za to na to, aby viděl, co dělá, co nedělá dobrovolně. A to mě bude posílat nějakýho fans ostuda. Hlavně děti, já jen jako, aby se si uvědomili, že o tom začal mluvit vole, vládě a pak nějaký blaha. A najednou se to psalo 40 tisíc lidí. To bylo že hm, já se nudím, tak tady expoznu to, vole, že se tady měl nějaký, vole, moje úletky, tři měsíce zpátky, s Sergejem. Já na to reagoval až potom, co pič to řešil už, tak půlka i ten... Yes, je úplná klasika, že to špatný může vládat, ty vole. To. Takže jako, jen se pojmy s dojmy, vole, oni tady píčo dělá, kdybych já tady teďka si naplánoval nějaký asasin na Sergie B, vole. Já jenom reaguju na věci, co už se prostě veřejně dějou, ale děje to o mě, tak of call, že se tomu Hej lidi, já si fakt možná myslím, že oni se zažalovat za to, že dávám prostě nejlepší jakoby blowjoby na světě a že by to za ně nemělo být legální, té ty mé služby prostě. Nebo ty vole, já lidi, já se fakt bojím. Nebo jako za to, že mám ne, tu nejvíc juicy CS na světě, nebo... Já si myslím, že řešit tady Sergejovou sexualitu, to, co dělá se svým penny a tak dále, vám, nám může být uprdele. To, a, to... a, to téma je prostě úplně Mně to přijde úplně stejně vohovně kausá, jako na tyla prostě. Ale úplně, no. Jako prostě... Natila se na internetu tváří... To kámo není pravda, Natila byla daleko zajímavější, ty krávo. Jako tam to teda bylo úplně... Tam to, tam to bylo daleko jako zajímavější celkově, to hlavně s tím vyjádřením, jo. Prostě mě tady chybí, mě tady chybí nějaká 16-stránková omluva. Jo, ale jako souhlasím, že to bylo na fokutý hovno. <coughs> A ta zase, abychom byli féroví. No počkej, jo, vlastně člověče má pravdu, tam to bylo stejný. Tam to taky vytáhnul i do třetí, že jo? Tam to vytáhnul ten uh, matem to byl, ten týpek, co píchal na tylu. Matem to byl, že jo? Yes, je to pravda, je to pravda, no. Je to pravda, ty vole. No, <coughs> akorát jako tam to bylo kámo fakt zajímavý prostě v tom, že jakoby matemovo vyjádření bylo, že jí opíchal, aby jí zachránil vztah, jo? Prostě to to, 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 bylo nejlepší, to bylo prostě. jako fakt na celém tom, na celý tý drámě, no. Prostě ode dneška to bude Sergej. Jo, už to chápu. Haha. Ha. E, jak, jak, je vzor pro holčičky, ale mezi tím v soukromém životě dělá tohle. Ano, ve svém soukromém životě, jestli to ještě nikdo nepochopil, ať si to vyřeš... Bylo to v pořádku? Pravděpodobně ne. Měli si to vyřešit no, se jako, sebou by 100% se, vole neměl se do toho míchat nikdo další vole a je to úplně stejně to bylo, hloupá kam, situace to bylo nejvíc crazy věc že prostě ty je... se jeden den probudíš a jenom matem tam prostě dá všechny ty věci Vy... a je to je to přesně tohle to stavím snake se shit, ty vole. Stav, stavím <coughs> se do pozice morální jako autority authority. a říkám ja. fuj tady ten člověk dělá to špatně ale sám se na tom podílím a sám dělám něco špatně a to je tohle toto samé. Yep. Podívejte se na Serge. má toxickou osobnost a toxickou fanbase, dělá, že je nejvíc hetero G, ale ve skutečnosti se mnou dělal něco na pokoj. A způsob, kterým jako o tom mluvíš, proč to vůbec vytahuješ, to není toxický, vole. Ne, ne. Cítí, cítíš se jako, že jsi na, morálně nadřazený teď Sergejovi, protože on je pokrytec a vy ne? Kam? Já, já, já... Já bych se, jakože, je to jako stejně hloupá kauza. No, yes, no. no úplně. Yes. Jako kuběnka. Jako je, je taky pokryt Jako ale všichni jsme v nějakým částech pokrytec. Už jenom na tom, že si stěžuješ roky na to, že reakční kanály fuj, fuj, fuj. A pak začneš dělat obsah reakčních kanálů, vole. Kdyby nic Počkej, jinýho. Počkej. Kdyby nic jinýho, tak tohle se, je pokrytec. Teďka se zastanu nás, reakčních kanálů. Kámo, já si nepamatuju, že se nikdy jako vytahovali tak já to byl strašně jak jsou schopný z té půl hodiny řešení tohoto toho drámy mluvit hodinu o sobě. Prostě <laughs> já nic. Jo, ale já to dělám taky, takže to jako chápu, jo. To zase soukromý, Pokud jo, je to možný, ale já si nepadu, nic, co jsme jako, co nebylo veřejný, to se nešlo jako dohledat, že jsem to neřešili, jako. Dobře, dobře, ale děláš prostě obsah, který bys čekal teda od těch zlejch reakčních kanálů. No, králech. jasně, Chápeš samozřejmě, to jo, jo. Ale sám ho vlastně jako vytváříš. Nejdřív se na to stěžuješ. Ne, tak hlavně jakoby prezentuješ věci, které jsou veřejný, že jo. Jo, že to, tohle bych řekl, jakoby, že, je ten hlavní, že je ten hlavní rozdíl, že byske, ty tady nevytahuješ věci, a, který by někdo jako nevytáhnul už ven v ten moment. No. Já myslím, že ta kauza znatelo byla horší, tam šlo o podvádní ve vztahu, co jsem si to neporální, se podělat. No, ale tak to je fakt potom jako otázku toho optiku, koho, koho se díváš, jo. No. Mám tě rád čeky. Děkuji, Aziaty. Taky mám rád Aziaty. Tak kdyby nic jinýho vole, tak tohle samo o sobě je pokrytecký. Jako nevidím v tom rozdíl prostě. Můžeme takhle udělat test chatu, test chatu, kolik je tady lidí? Já mám špatný emote? What Jo, takhle to je správně. Pardon. Dobrý, já nevím, napište mi svůj názor, um, ať už je to pravda, nebo ne. Dejte like, if you like. My se uvidíme u dalšího videa. Tohle je zbytečná kauza. Yeah. A třeba tady až se všichni úplně jedno, já jenom aby si zase někdo nemyslel, že vůči ním, nebo oni, aby si nemyslel, že vůči ním mám nějakou zášť, jako já Naposledy jsme na ně nějak reagovali a od té doby do dneška, než jsem mi ukázal tohleto, tak jsem neviděl jediný post Denny nebo Tariáše. A nic prostě. A on kecá, on jako největší jo, fan pro to. Sorry, já jsem, služ... se, já jsem vlastně fanoušek velký, ne, ale... Ne, tak to je, mám jasný, jako já teda bych teď jako by denčoval, a teda ašem, tak já bych od teďka všechno zamknul do her, na, na hero, hero. Her. Prostě bych, prostě bych já normálně bych spamoval jenom na storíčkách, prostě, že ta je všechno je na hero, hero. Easy business, no. Takže tak, když už, tak prostě ty vole můžu jít takhle, no. Brutálno. Mě to fakt jako třeba, já to vůbec nesledu. To jde fakt jako úplně mimo mě. Jako nebejt toho, že přijde a a sedneš kytář, a řekneš, to máš i potřebu s tou natočit video. Tak mě, mě by to ani jo, jako jo. nezajímalo. protože. Ježiš, kámo, ty vole, to bylo, to bylo vyjádření. OK. OK, OK, OK. Takže, já přemýšlím, že se dokážu to do tomu dát nějaký jako rozumný názor, no. Uh, zkusím to. Bůh chvíli přemýšlet. Já si člověče myslím, že... Uh, Tady se to, ta, tady prostě klasicky zase ty vole jsou jako na tom jako špatně všichni, že jo? Protože ono se vlastně, kámo, ne, ne, neděje vůbec vůbec nic. Prostě dva frajeři se zapíchali, to je všechno. Jo, to je celý. Takže uh, můžeme tady spekulovat nad tím, jestli jako je OK to, že 33-letý raper ty vole prostě uh, jde nabít 19-letého kluka. Tohle je takový jako diskutabilní, jako a asi to je v pohodě, jo, jako, že prostě, jako, as, asi to je v čilu, ale jakoby nějakým prostě způsobem přijde strašně jakoby zvláštní, že uh, se prostě toto, toto, to jako takhle stalo a, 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 celkově prostě asi museli jakoby oba dva tak nějak očekávat, že to nikdy někdo vytáhne ven, že jo. Protože oba dva to jsou známé osobnosti, jak uh, ať se říká, kdo se co chce, no a a teďko jako se to samozřejmě ty vole bude řešit dál, no. Však jde o to, že má Sergio, že Sergiova reputace do píče. No já to chápu, ale pak je samozřejmě jako otázku, jestli ta Sergiova reputace stejně by nešla do píče někde jindy. Chápeš? Je, jakože, jakože jestli doslova jediný to, co ti zničí reputaci, reputace, je to, že se opíchal týpka, tak to je pak jako otázka, jestli to vlastně jakoby, by vydrželo díl, chápeš mě. Týpek dělá hudbu pro nás ty holky, uživatelé už poté tohleto. To, že je, Tože uh, to, že, to že je gay, tak mu ničí reputaci. No teď jsme to tady právě řešili, že on jak má reputaci takového toho pseudo který dělá jako edgy hudbu pro 13 letý kluky prostě, tak mu tohle to strašlivě jakoby zničí brand. Rozumíš? Samozřejmě, že my to, jakoby, my to chápem, tohle prostě je to trapárna, že jo, ale jako nějakým způsobem to funguje, že jo. Pane se ty porad rezist tohle. Jde. Projď, Bobo. Už to nějak zvládnem, no. Se podívej, jak dopadl Kanye West. Dokávala ta kaně ve se zabil jako úplně čím jo. To tady teda podle mě jako by porovnáváš úplně jako jiný lidi, vole. Prosím. Jako kaněho kámo zabila radikalizace od těch jeho kamarádů, prostě to jako by tady fakt nechceme řešit, ty vole. Můžeme jít dál teďko? Mně jde o to, že jako reputace mě to může upíčit? No jasně, chápu, chápu. Tam jde, tam, jde, tam jde přesně jako by o to, že podle mě tohle to vlastně je drama akorát jako by ve skupině lidí, která jako by zná Sergeje, že jo? Prostě tě házet, co tady zase teď, ty vole? Jakých kamarádů? No tak kamarádka, mi, jako mi vypadlo jméno, ty vole. Jak se ta ženská, která radikalizovala toho uh, Kaniho? Kaněho? Kendins Ovens? Teď mi vypadlo jméno, ty vole. De facto, de facto, jakoby všichni ukazují na ní, že to šlo od ní, že jo. Candice, jo, Candice Owens, přesně tak, že jo. Která radikalizovala toho Vesta a pak to postupně šlo s ním do prdela, no. Ale samozřejmě jako tam bude daleko ještě víc jako struktur, no. On co ty, jako ono je, je, to mě kámo vůbec nezajímá, je to kanivest. Podobně jako X je Twitter. No máme ještě k tomu, do tomu tématu něco zajímavého? Já jakoby, přemýšlím, co bych tak nějak k tomu jako řekl jinýho. O, ono je, ono, nejvíc debilní na tom je to, že toto to vlastně není jakoby, žádný drama, že jo? Že ty se tady pořádně jako nemáš čeho chytit, no, takže prostě pojďme to ty vole vzít, že a to, že to vláda vytáhnul, tak to je špatně na podcastu. To, že to tady až ty vole takhle jakoby rozmazal, to je taky špatně. A to, že na to zareagoval Sergej, takže ho je taky špatně prostě, jako jo. Takže jako, vlastně všichni tři jsou dementi v tomhle tom, jako bych to řekl, no. no. Takže takhle bych to asi uzavřel, vole, jako no. A ta člověče faktně zajímá jedna věc. A teďka mě tady zajímá chat, jestli by mi k tomu dal jakoby input, jo. Že jako bude mít tohleto do hru. Že jestli jakoby fakt Sergej je takový jakoby týpek, který je schopný prostě tady poslat ty vole n -wordy na Tadeáše. Jestli mě chápete. Jo, že já, ho fakt neznám, jak tady té postupy jako má jako reputaci, ty vole. Jaký zajímavý, no. Vybublá to? A ty si myslíš, že to vybublá, vybublá v momentě, kdy on řekl, že ho bude chtít žalovat? Podle mě ne. Úplně ztratí reputaci. Jakože, jakože kdyby ho nechala zmlátit, kdyby ho nechala zmlátit, takže ještě ztratí jako víc reputaci, jo. Dá se to tak, kámo, záleží, u kterých lidí ty vole, že jo. Čau, Kerry. Z toho, jak o sobě mluví, tak je toho schopný, nevím, doopravdy. Podle mě půjdu kleše, ty král. To je nějaký zajímavé, no. Nevím, kdybych byl slavná osobnost a někdo by mě neprávě obvinil ze sexuálního styku, který jsem neprovedl, tak by se taky bránil. No, akorát, že to je, akorát, že to je, uh, by jenom v případě, že se to fakt nestalo, že jo. Celý to je akorát promo na uh, nový Kazmův film. Yes, kámo. <laughs> dáme, dáme 15. update za Ono záleží, jestli Kubinka má vážně nějaký důkaz? No, jasně, yes, no. No, to je, by pravda na tom je to, že teďko vlastně z toho Seregej už nemůže ven, že jo. Protože on jako teda to všechno popřel, řekl, že ho zažaluje ty vole a on už teďko jakoby vesky nemůže jako se vrátit zpátky, že jo. Protože kdyby teďko přiznal, že se to stalo, tak bude za úplný čuráka a tím pádem teda už, on už teda teďko do toho sporu prostě musí jít. A jak já se to je zemá situace to no. Pokud spolu nejsem, tak tak nějakou soukromou důkaz, to je možný no. To se stane, když Sergej podá žalobu a pak se ukáže, že Kubinka měl pravdu? No tak teda je to je úplně nejhorší, že jo. Pro něj teda. Zničí mu reputaci. No, přesně jak jsem říkal, úplně v prdli, no. Nepopřel to, ale chce akorát o reputaci. Jo, takže je to úplně klasicky slovo proti slovu. A teď se uvidí.